Téma, který se jmenuje Zázrak ze západu, je to originální dokumentární šestidílná série o tom, jak Plzeň vyhrála mistrovský titul. Zase je tady... Kolečko se směje, no právě. Ale ne, tak ten název, prosím vás, ten jako... Co máš k tomu názvu? Jako já už jsem v životě pár jako názvů nějakým jako dílům, troufám se tvrdit, dál a jako nazvat tohleto Zázrak z západu, ale jako v pohodě, jako no. A nebyl to zázrak? Co je za umění pojmenovat most most, ty vole? Ale to je jako, promiň. Vole. No. Tak ty vole. V tom je nějaká skromnost, v tom je nějaká skromnost, že je to o mostě. Ale my jsme to nepojmenovali, most, ale. Tak to nazvu, já nevím, pár titulů. A tohle není Zázrak ze západu, jako. Je no, a dobře, no. Zázrak z východu taky nezní špatně. No. A nebo kom by to bylo, ty? A o čem by to bylo? My jsme to úplně zakecali. No? Zázrak ze západu. První díl se vysílá dneska na O2 TV Sport hned po Tiki Taka. Tak jestli jste nás ještě nevypnuli, tak to nevypínejte ani teď. A tady si dáme jako malou ochutnávku. Fanoušci piva by značku zmíněnou zpívajícími fotbalisty Viktorie za zázrak možná neoznačili. Fotbaloví příznivci loňský úspěch západočeského mužstva dozajista ano. Rekapitulace historického vzedmutí plzeňského fotbalu nabízí i úvodní epizoda seriálu Zázrak ze západu. Rozhodl jsem se srdcem. Tím, že jsem byl sám v podstatě, tak jsem podstupoval riziko sám na sebe, takže jsem si byl vědomý toho, že můžu sám sebe jako zlikvidovat. Současný majitel Viktorie Adolf Šádek si v klubu svého srdce prožil snad všechno. Když zmizel iniciátor myšlenky plzeňského rozmachu Miroslav Kříž, nebo když o Viktorii přestal mít zájem předchozí majitel Tomáš Paclík, riskoval holohlavý své ráz mnohé. Já jsem si na svou osobu půjčil 100 až 150 milionů korun, abych zachránil Plzeň. Což je další jako známka toho, že asi nejsem v pořádku. Pan Šádek do toho klubu dal všechno a já když jsem sem přišel, tak jsem čuměl, jaký on je frér a doteď si ho hrozně cením. Velký důraz v úvodní epizodě klade režisér Petr Větrovský na minulou sezonu, ve které se Plzeň senzačně vrátila na trůn i díky infarktové remíze v nadstavbě na Slavii. Když už jedeme tím autobusem, tak už je to dost, docela divoký a i když potom jdeme do té šatny tím tunelem, tak cítím, ať z řad pořadatelů nebo takhle, prostě, že to tam nebudeme mít jednoduchý. A ta nenávist byla jako šílená, takže tím jsme si to aspoň víc užili, tu radost. Šestý titul v klubové historii plzeňáci potvrdili v předposledním kole na hřišti Hradce Králové. Čekání na výsledek Slávie na Baníku muselo být nekonečné. Ještě vyhrám neděli, vole, to není ostuda, prosím. Můžete, já si jenom vyhrám. Ožrat se můžeme, ale já chci hlavně vyhrát. Pohltila tě, když jsi přišel do Plzně, tahleta atmosféra toho, jak to tady Petr spochybňuje, zázraku, který se tam udál v té minulé sezóně? Určitě mě to pohltilo, hned jak jsem přišel, tak jsem viděl, že ten klub je obrovsky provázaný, že třeba například pan Šádek tam je každý den, já ho vídám každý den. Myslím si, že to není normální, co jsem prošel za ostatní kluby, že pomalu jsem ani nevěděl, kde je majitel jinde. Takže takováhle nějaká věc tam určitě je to víc rodinnější a to, jestli to je zázrak ze západu, to už... Musí posoudit diváci a ostatní. Petře, já jsem viděl ten první díl, který se dneska bude vysílat. Tam o Spartě není vůbec nic. Tak jako... Tam to je hodně o souboji Plzeň versus Slavia, který se samozřejmě odehrál. Já jsem až teď pochopil, že to je o té minulý sezóně. Já jsem myslel, že to aspoň obsahuje jako nějak těch víc titulů, co prostě oni ukopali.
Dobře, no, tak všichni viděli, jak to loni bylo, že to bylo zase taková trochu halus, ale... A to teď mluvím vlastně celkem s úctou k mý, jak nepříliš oblíbený Slávy, jak mohlo to dopadnout asi jakkoliv. Nevím, no, já jako nemyslím si, že z našich asi 30 titulů, že by se měli 30 dokumentů Zázrak Sletný, no, ale tak jako uvidíme. Doufám, že letos prostě ten titul vyhrajeme my a že zase nějakých několik desítek let to bude v těch starých hezkých kolejích našich rudých. No, tak já ti budu držet palce, aby se ti dobře dýchalo v těch dalších letech, aby ti to vyšlo aspoň částečně. Trošku mi tady připomínáš Jakuba Koháka, no. ten je taky sebevědomý no. podobně. To jsem to chtěl už říct jako dávno, ale tak teďka z to. Ale k tomu dokumentu tam zazněla věta úplně pro mě šílená, že si půjčil na svou osobu 150 milionů korun. No. A on to komentoval vlastně pan Šádek, bych řekl správně, že to asi není úplně normální. Jako. A tak to klobouček, jestli to takhle je, Horvě, jestli o tom máš nějakou informaci, no, tak jsi jako šílený. Jo. Já jsem teda viděl jenom ten první díl, ale myslím si, že samozřejmě někomu se na to bude koukat špatně. Nemyslím to jako to, někoho to prostě nebude zajímat, ale mě určitě zajímá, když se budu moct podívat do zákulisí jakýhokoliv týmu, tak mě to bude vždycky zajímat ten záběr, co tam byl z té šatny. Tam není ojedinělé, je jich tam víc a podle mě tohle ty fanoušky musí zajímat a vlastně by mělo být jedno, jestli to je Sparťan Slávista nebo Brňák nebo někdo další, ale to, že Áda prostě tohle udělal, svědčí o tom, že to, co říkal Honza, on vlastně to nebere úplně jako práci a je to jeho vlastně život. Jo? On to tam, vlastně to tam taky bude zmíněný, jeho osobní život, nevím, v kterém tom díle to tam určitě bude a on prostě je schopný obětovat v podstatě úplně všechno pro to, aby ten klub fungoval. Samozřejmě každý klub má jiné možnosti, jak Sparta, tak Slávie má prostě jiné možnosti financování. V Plzni je to v současné době takhle. Hledá se novej strategický majitel, partnera a prostě to takhle je a my máme takovýhle šéfa. Pro nás všechny, který jsme to zažili, tak vlastně to zázrak byl, protože ta sezona předtím jsme skončili pátý a to, co jsme prožili vlastně následující kalendářní rok, bylo neskutečný i s tím postupem do Ligy mistrů, kde jsme bohužel dostali opravdu trošku silnou skupinku a tam jsme prostě dostali po čumáku, ale to, jak jsme prošli do Ligy mistrů, si myslím, že zase byl další stupínek toho zázraku. Já jsem to říkal s nějakou nadsázku, nemusíš říkat s takovýma přímýma očima. Jako. Ale já nevím, jestli si úplně zapomněl na tu halus, co tady řekl teď. Ale dobře, tak halus, tak teď taky Sparta remizovala haluzí no, na Slovácku. ale vždycky my jsme si vědomí, nebo ono to tak v tom sportu je, že prostě rozhodují maličkosti, rozhodují centimetry. My jsme měli i to štěstí, to je bez debat a jak titulu, tak prostě do té Ligy mistrů jsme prošli a super. A Adolf Šádek mohl vrátit těch 150 milionů. No. To je neuvěřitelné. Všechno dobře dopadlo. Dovedeš si představit, půjčit si sám na sebe 100 až 150 milionů? To se nedovedu představit. Ne, jenom abych to uvedl trošku na prvou míru, tak samozřejmě je nějaký hecunk, ale jako člověk si musí vážit té práce. Já zase nejsem ten typ jako fanouška tím, že jako taky vlastně ten fotbal je dneska jako showbiznesová disciplína, stejně jako to, co dělám já. A vím, jak někdy to navenek vypadá, že to lehce schodit, jako jsem to udělal já, ale spíš z nějakých fanouškovských důvodů. A samozřejmě si vážím práce všech těch týmů a prostě někdo ten titul vždycky vyhrát musí. No. Tak ať letos vyhraje ten nejšťastnější a nejlepší. No. A pro nás... Nech žije. Já nevím, proč to říkáš s těma jako psíma očima teďka. No. Jako, aby jste všichni vypadali jako dobrý. A já to ještě úplně uzavřu. Prostě i tenhle dokument a vlastně by měl být inspirací pro některé kluby z východu. A pro některé scénáristy. Co? Tak. No. Že by mohli napsat něco pěkného. No my něco chystáme jako na Spartě, takže jo? Možná no. Takže možná to něco bude. Myslím si, že... A Davide, dobře. Podíváš se na ten dokument? Zajímá tě to? No, možná to jenom tak po očku se podívám. Jak se říká. Ne, tak může to být zajímavý, ne? Jo, určitě bude zajímavý. Jak to funguje v klubu, kde to neznáš. Jo.
ale nevím úplně, jestli se na to podívám. Jako možná jednu epizodu, ale celý to určitě neskouknu, si myslím. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.